jsem Mikuláš. Kdo je Mikuláš? Já jsem Mikuláš. Jo, já jsem Mikuláš. Tak kluci a holky, Hanko. Včera jsem byl na ty skokanským můstku. Teď se chystám tady, jak se stane sněžit, až nám mi nasněží, vyjetáme na tu horu velikou, jo. Ale máme už 4., takže si to chci dát na Mikuláše, aby to bylo jako překvapení, jo. Takže každý ráno ale cvičíme, to znamená protočíme hlavou sem tam ramena, nadechneme se pořádně před snídaní, aby jsme měli radost, jo, z toho krásného žití, jo. Všechen vzduch vydechněte ráno. Protože tam je zkažený přes noc. Pořádně to natáhněte nahoru a všechen vzduch ven. Volnou. Protože kolik máme litrů, kolik můžete se nadechnout, kolik vzduchu můžete nadechnout, haha, kdo to ví? No děti 3-4 litry, že jo, dospělí 5, sportovci 6-7 litrů, jo. A když decháte jen tak jako běžně přes den, tak vyměňujete jenom půl litr, že jo? A ten starý vzduch nevydechaný, nevyměněný, tam zůstává v plicích. A to je tam, co tam je v plicích? Potom je tam vlhko, teplo, tma a to je co? To je bezvadný prostředí pro všelijaký bakterie, které vás nalezou a budete mít záněty se dýchacích, jo? Proto to vyměňujeme. A není jednoduchý pořádně vydechnout, proč? Protože jak si myslíte, že je u velký, jak jsou ty velký plíce, ta plocha, jo, kde se vlastně vyměňuje vzduch, že jo, kde vstupuje kyslík do krve. Dejte v rány. Jak dejchají v rány, no tak to se musíme podívat do encyklopédie. Do Google, jo, protože samozřejmě dechají taky, ale jaký mají velký plíce, to nevím, jo, teďkon. Ale letěj tam na tu moji goru, jo, to je jako v Pánovi prstenu normálně. Tam půjdeme na výlet do Moiry, skrz tu horu prolezeme, jo, ale musíme pořádně dechat. Musíme pořádně dechat, protože to byste se zdivili, že dospělý člověk má ty plíce, jo, kdybychom je rozložili do roviny tak velký jako fotbalový hřiště. Takže když chcete vydechnout pořádně, tak musíte dlouho ten vzduch tlačit ven, aby se vyprázdnil ze všech těch koutů toho fotbalového hřiště. Jo. Protože ty plícní laloky a ty alveoly, jak jsem říkal, ty plícní sklípky, jsou tak bohatě rozvětvený a poskládaný, že ten objem je 5 litrů třeba, jo. Ale ta plocha, která je tam na výměnu kyslíku z krve do, teda z plic do krve a kyslíčník uhličitého zpátky z krve do plic, jo. Tahle ta plocha, kde se to dotýká, kde se to vyměňuje krev a plíce, jakoby tedy, tak ta je velká jako fotbalový hřiště, kdyby se to rozložilo, tak pozor na to, přátelé. Abyste prošli až na ty vysoké hory, jo. Tak musíte mít jako dobrý plíce, jo. Tak víte, že lidi, co lezou na horolezce na Mount Everest, na ty vysoké hory, musí si brát kyslíkové přístroje, protože tam nahoře je málo vzduchu. Čím vejš, tím méně kyslíku. Tak ahoj.